lidí u mého operativního let's play pro hru Amnesia a budu hrát custom stories, takže příběhy, které vytvořil ostatní hráči, a dneska se to zaraz spustíme ISO. To je úplně první video, takže se ještě omlouvám, když bude nějaký prodělaný trochu. Wow. Super, že nějaká věznice. Nic. Zamče, no sakra. A to je dobré. Pěkný zatím. Pěkně hororová hudba. Kytřes. Tady myslím, nic není. Svíčka. Pivo! Rázný. Co na čtení? To číst nebudu, ale udávám odkaz na ten sen custom story, abyste se mohli stáhnout. Kresadlo, klíč, blbá židle, meč. Jsem teda někdy v Amnesii nenašel, takže super. A se mi to asi bude na nic. Čeká to tady sem. Zdívím, co se nevšiml. Haha, se znám vězňů. Takže jo, jdeme na to. Mám Excalibur, protože se mě nemůžete dát. Někdo doma? Mám to každého, to nevím na nic. Zka. Wow. Klíček. To se nějak nelíbí, je tady prázdno. Ani nemám lucernu. Zrada. Další hajz za papír. Křeslo. Kde je moje lucerna? Lucerna, need it, now. Nezmi si jako tady sma. Sam čel zase. Wow. Tak to je dobrý. Tam je zase radou kroky, ale nikdo tam není. Sakra, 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 sakra. Zombík. Zombík, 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 zombík. Nechci mu říct. Hej, já tady nejsem. Vidíš? Ti dát nemůžu. Ej, sádlo. To je sníž pekle. Nejde, vůbec se nejde zabít. To
Jsou hafoblbí. Tak, kámo. Tam něco rozbíjí. Au! On tam furt je, sakr, sakr. Mami, počkej na mě. Nebo babi, já nevím. Babi. Mě se tady šutr. Kvíček. Dneska udělám jenom jeden part, ale můžete se těšit na další. Tak když tak lajkujte, jestli se vám to líbilo a udělám další určitě. Vždycky vám budu dávat odkaz na stáhnutí toho příběhu pod video, takže v pohodě. Lucerna! Páči to další úžasná věc. Mušky, že by se ostříhalo. A jim se tady kastruje. Co si byl vážit? Prsadlo. Další hajzl papír. Máme konečně od cernu. Vydáme si dál. Co se nespolupracuješ? Ty vypadá na nějakou kopku. Ahoj, někdo doma? Dobrý orpnej. Takové luxusní celo jsem ještě neviděl. Já chci nahoru. Tak, co tady máme tady? Co zajímavějšího? Klíč. Present Deep Exit Key. Fajné. Moc fajné. Sakra. Ne, nechutem mi. Ne. Jsem zakryt. Kámo. Tak, můžeme být kámoši, ne? Když mě necháš jít. Dělám tuhle krásnou krabici, vidíš? Má tetování tady vzadu. Tak, není ti dost dobrá? No, vidíš? Ne, nevidíš, proč tady nejseš? Já ti vážně dám, jestli mě necháš jít. Takže budeme šetřit s tím olejem. Babi. Jsi tady nenechal zuby, ty chceš jenom jít sem. Jsem sem nepustím prostě. To nejde. Zase, že už odešel. Takže půjdeme za ním. Kámo. No. Radši. Co vypadnu. Ček. Se. Wow, to je nějaký grupáč. Upper Prison. Trochu se omlouvám za výslovnost, protože jsem nezvyklý, takže jsem tam můžete slyšet naprostý nesmysl, jako třeba teď. A, takže, když tak, pardon. Pěkný, pěkný. Tady no, jsou nějaký sudy, ale fakt nechápu proč. Zamčeno. Už jsem ten zámek kurva.
Ale já pomalu čko ubývá, a to je jedno, když půjdem sem. Koš prázdný. Tak. To je taky zamčený. A co to je? Wow. Pírek. Proč jdeme? Meat. A demon's meat. Well, I damn good lot of the around here. Isn't here? Mám překladat, nebudu radši. Ale otevřel se, takže super, můžeme jít domů. Tady to moc vidět teda není. Je tady vidět tělo. A tady to rozu. Pěkný. To bych mohl použít jako polštář. Klíč. Ale tady nic není. Možná něco na začátku. Jo. Musím nějak přeskočit. To nejde. Hovničku. A jo. Hladké přistání. Super. Super. Pání jde docela dlouhý. Takže nejdřív půjdem sem. Vypadá trošičku. Čí? A tak to vede nahoru, tak nejdřív vezmeme tady ve spodu. Tak to vypadá na močírnu. Oh, pěkný zadek. Další klíč. Tady zase ta věc. Se vážně nikdy nepřišel na to, co to je, ale jako je to fakt hnus. Otevřem. Možná jahody. Oh. Nic se rozsvákalo. What the fuck? Jste se měl podívat nahoru nejdřív. To vypadá dost líp. Zamčel. Něco u sebe, já můžu se podívat. Pěkný. Vidíme kolik je. Půl. Nebo po šest. Tady vypadá zatím docela dost nevinně, ale jako já tomu fakt moc nevěřím. Super. To by měla být Bible. Bible! Tak kde je Kama Sutra? Kama Sutra. A by mohlo být tohle. Či nebudeme řešit. Trochu to vypadá jako... Mariánka. Haló? Co je? Když mu na to jdeme dál. Se vyspal. Tady bude něco hnusného, to si... To je mi prostě jasný, protože tady by to nějak nekončilo. Co? Co se stalo? No super, teď jsem ještě někde jinde. Ale dva Stefana. Žádný opičár dělat nebudu, takže nic.
Nějaký vzpomínky, myslíš? Mohl by se k sakru přestat probouzet někde na zemi? Super, jo. Tak můžeme tady. Bože. Moc zombíku tady zrovna nebylo. Takže... Zase jsme se probudili. No, hodně blízko. Jsme zase ztratili zvědomí, jak to tady zavalilo. Zavalilo, pardon. Jsem říkal. A... Kolik máme ale? Málo. Nemůžu otevřít. Je nějaká hromada šutrů. Nebo křesadla. Půjdem sem. Zase slepá ulička. Zase. Nejdřív prohledám, co se něco stane. A páčka. Něco stalo? Nevím, je nic. Tak to je poprvé, co se mi otevřela brána. Cože? Tak to je hustý. Banzai! Ještě ten náč, jak tam padal se mnou. Tak to vypadá, že už je konec. Tak lidičky, děkuju za sledování. Zkusím něco udělat s tou svojí výslovností, no a... A doufám, že se uvidíme u dalšího partu. Jinýho... Custom Stories. Nakonec to vyšlo na jeden celý, takže se omlouvám, že jsem říkal part 1. A lajkujte, snad se vám to líbilo. Čau.